My kupujeme před Vánocema, protože se říká, že přináší štěstí a my ho věšíme na lustra. Já jsem rybář, takže každý rok se snažím aspoň chytit kapra na ty Vánoce, aby jsme ho nemuseli kupovat. Tu štědrovečerní večeři máme samozřejmě toho kapra, kterýho máme obalenýho a dáváme si k němu bramborový salát. Většinou kupujeme ještě k němu vinný klobásy a ještě jiný klobásy a řízky máme obalovaný. Večer jde do pokoje vyhlížet Ježíška. Ježíšek nám potom zazvoní na zvoneček a my jdeme sem a rozbalujeme. Vsako leto se zberemo za mizo, imamo zelo bogate jedi naredimo. Vsak prinese večinoma nekaj za gostijo oziroma za jesti. Postavimo božično jelko. Včasih tudi postavimo te okraske, ki sem jih jaz iz manjših let naredila. Goede cijfers halen, naar een goede school gaan. Dat we beter nadenken over wat we doen en de keuzes maken. Kinderarbeid stoppen, oorlog stoppen. Ik wil liever beter mijn huiswerk maken. Dat ze allemaal goed kunnen leven. Ik wil gewoon mensen blij maken voor een gelukkig nieuwjaar.